Ahoj všem posluchačům podcastu Fuck v IT. Já jsem Matěj Kotrba, jsem IT Headhunter a ve studiu dneska vítám Ondřeje Střeštíka, delivery manažera z Alma Career. Ondro, vítej ve studiu, ahoj. Ahoj Matěj, děkuji za pozvání. Já když představu běžně hosta, tak si dělám nějaký vlastní výtah a návrh, ale u tebe s dovolením použiju přesnou citaci, protože to, co jsi mi napsal a poslal, je za mě jako skvělý. Sudeťák z Karlovy studánky, domestikovaná pražská náplava, zarputilý idealista a posledních 11 let agilní produkták, projekták a procesák. Nutno dodat teda, že posledních 8 let výš zmíněný firmě Almakarir, dříve pod názvem LMC. Mám k tomu dvě úvodní rychlo otázky. Ta první je zarputilý idealismus nezbytný pro práci agilního delivery manažera? Myslím si, že ano. Proč? No, protože pak by se na to člověk třeba po roce vykašlal. OK. A druhá otázka. Produkták, projekták, procesák. Úplně slyším ty lidi, jak řeknou, již pro boha, prostě tak buď jsi produkták nebo projekták, přece jsou jako dva rozdílné světy a to prostě jako nemůže fungovat to spojení. Co bys takovému člověku řekl? <laughs> že, se bere mu, že se bere moc vážně. <laughs> okay. Pojďme na tvůj dnešní příběh. Ten nese název když není chyba v procesu, ale v sebereflexi. Já jsem tohle téma slyšel osobně na tvý přednášce a hodně to se mnou zarezonovalo. Přišlo mi, že se to line jako červená nit všema kompetencemi, všema lidma ve firmách a chtěl jsem to těm posluchačům přinést. Povídej, dávám ti prostor: co to znamená, že je chyba v sebereflexi a kde ten fakt vlastně pozoruješ? No, mně přijde, že. V poslední době, vlastně za těch 11 let, co to dělám, tu práci, tak čím dál tím víc, a možná to bylo už předtím, jenom jsem, jenom nemám dostatek zkušeností, vidím to, že lidé mají tendenci hledat ten problém v, v onom, ne v konkrétním člověku, ne v, v konkrétní situaci a pojmenovat ji, ale je to ta metodika, je to nějaký proces, je to něco, co je dostatečně abstraktní, abychom si mohli třeba říct, moje domněnka, není chyba v nás je chyba v něčem jiném, v tom, tamtom. Ono se to, samo se to... Něco jiného za to může. Ano, takový trošičku alibismus. A máš nějakou jednu či více konkrétních jako ukázek z takového toho každodenního jako vývoje produktového, uh, jakýkoliv jako menší střípky, co tě napadnou? Uh, si přednášku na, na, jednom, na jedné konferenci v Ostravě minulý rok, a tam vlastně měla, tam měla jedna koučka přednášku na to, jak přišli z metodiky Scrumu na Shape Up. Dneska hodně populární. I u nás v práci jsme to zažívali, nebo zažíváme, kdy někdo to přinese a říká, hele, tohle je strašně super, pojďme to zkusit. Proč ne? Jako každá nová věc stojí za vyzkoušení. Ale potom vlastně člověk se ptá, proč, proč to budeme zkoušet. A najednou vidíme věci typu, no, oni nám lidi vlastně jako nedodávali věci, které nám slibovali, tak jsme změnili metodiku. A říkám, a v čem je rozdíl mezi skramem a mezi tím shape -upem? No, oni totiž ty lidi vlastně zjistili podle pravidel, že v tom shape -upu, když se to nedodělá, tak se to zahodí. A to jim bylo líto, tak to radši jako dotáhli. Říkám, a nebylo lepší s těmi lidmi si sednout a manažer s tím člověkem jako promluvit si a říct si, hele, co kdybychom jako se na to podívali trošičku jinak a ty tady něco slibuješ, tak proč to nedodáváš? No, my jsme to vlastně nechtěli takhle těm lidem natvrdo říct. Uhum. A to si myslím, že je to uhýbání před tou realitou a ta nízká reflexe té situace, případně sebereflexe uhum. a hledání problém něčem, v čem problém ve skutečnosti není. Napadne ti nějaká další ukázka třeba jako přímo z těch uh, tvých týmů, ať už, ať už těch produktových, anebo vím, že i ty jako zároveň vedeš jako tým delivery manažerů, uh, i klidně jako ty jejich casey, ale něco, co se ti s tím ty jako potkal, bylo to do očí bící a říkal jsi, proboha, prostě neřešte tohle, stačí tohle? Jeden z takových příkladů vlastně mě napadá, mm, no bylo to, <laughs> bylo to, bylo to, bylo to v případě jednoho týmu, kdy jsme se vlastně dlouhodobě bavili o tom, že právě to, co slíbí, tak nedodají. A ta spolehlivost z toho, z toho objemu té práce byla třeba 60 což je jako docela slabé. A ten problém trval několik měsíců, něko, několik měsíců. A za mě opravdu to bylo jeden příklad za všechny, kdy uh, to bylo v té, v té důslednosti toho týmu, kdy on opravdu jako udělal maximum pro to, nebo ne, respektive neudělal maximum pro to, aby aby ten výsledek dodal. A, takže my jsme stále se bavili o tom, hele, proč, proč tahle ta storka není, proč tohleto zadání není hotové. A ve výsledku jako stačilo si sednout za ten stůl a prostě jako odejít až po těch 8 hodinách, jako teď ním možná trošičku jako striktně a není to o tom, aby ty lidi tam seděli opravdu 8 hodin, víme, že vlastně ta, ta, ta produktivní složka času je maximálně 6 hodin, a to ještě možná, ale tam to možná byly tak 3-4 hodky a celý, co bylo potřeba říct s těm lidem, tak do prdele sedněte si za ty stoly a makejte. A místo toho, abyste stěhovali kancelář, v době, kdy jste něco slíbili a máte dva dny do deadline, který jste slíbili a, a prostě nestíháte, víte, že tam nestíháte, tak prostě nemůžete řešit opravdu čtyři hodiny rozložení kytek v kanceláři a to, že jednomu to svítí víc a druhému to svítí méně do toho monitoru. No to jsem chtěl říct, že mi tam rezonuje vlastně ten topik jako neřešit jako zbytečný jako kraviny, ale jako tu danou věc a tu nejklíčovější činnost. Já už trošku toším odpověď, ale co jsou podle tebe ty příčiny, proč se tohle děje, proč lidi vymýšlí radši nové metodiky nebo implementují nové přístupy, než aby si takhle jako sedli a takhle pragmaticky to vyřešili. Mně přijde, že to obecná lidská vlastnost toho, že my si strašně těžko před, jako při, mm, jsme schopni jako připustit to, že chyba je v nás. Taková ta ochota kouknout se do toho zrcadla a říct si, to jsem asi posral, to jsem asi jako tomu nedal 100%, nebo jsem byl trošičku takový pokrytec v tom, když jsem něco říkal a vlastně nemyslel jsem to úplně upřímně a teď jako čekám, nemám rád to slovo, že to tak vyšvejkuju. A vlastně to si myslím, že je ten, ten kořen toho problému, prostě ta neupřímnost sám k sobě, kdy prostě jako něco řeknu, ale nechci tomu dát opravdu, mm. obětovat sám mm. sebe. Mm. Nemůže to být i zároveň tím uh, jednak vůči sobě, ale i vůči ostatním. To znamená, že já jako ten člověk, teda co si to jako nechce přiznat, tak zároveň to ani nechci říct na plnou hubu, protože necítím tady jako nějaký prostředí jako důvěry. Že třeba bojím, bojím se třeba, bojím se, že když to prostě jako řeknu, tak vlastně se to jako nepotká s úspěchem, s dobrou reakcí. Určitě to tam je. Určitě to tam je, ale za mě a jako mám to štěstí právě pracovat tam, kde pracuju, dneska Falma Carrier, MC tak já můžu jako s klidným svědomím říct, že tam je opravdu jako safe zone. Tam nikdo nikdy nikoho za nic neseřval. Když se něco nepodařilo, tak jsme na to šli konstruktivně, v klidu, nikdo na nikoho netlačil a stejně vidím. A předtím, než jsem nastoupil do téhleté firmy, tak jsem si myslel, že to může být ten strach z toho selhání v očích ostatních. Strach z toho, že nejsem dost dobrý, když řeknu, hele, tohle to bude za týden místo za dva dny. A byl to takový ten tlak toho okolí, který já si zprostřed ale uh, po těch letech, těch zkušeností, co už mám, tak si trošičku říkám, že. Mm. Že to, že to není jenom o tlaku toho okolí, ale že to začíná u mě, u mě, u mě samotného. Hmm. Protože opravdu pracuji v prostředí, kde ten tlak je absolutně minimální v některých chvílích. Až si říkám, že ta absence tlaku někdy je kontraproduktivní. Hmm. A, a stejně vlastně ti lidé mají tendenci utíkat k tomu, uh, nechci říkat výmluvě, ale k tomu, k tomu lehkému alibizmu, že, že hledají problém někde jinde než u sebe. Takže. Může to být v některých prostředích, neříkám, že to, takhle, že to takhle není, ale bohužel jsem jako viděl i tu druhou stránku věci, že když ten člověk opravdu má jako klid a bezpečí, tak jak se říká, vytvořte bezpečnou zónu, je to základ pro high performing týmy, prostě safe place, psychological safety, tak i když tohleto zajistíte, tak ten úspěch nemusí přijít. A je tohleto tvoje řešení nebo doporučení jako snažte se vytvořit ty bezpečné zóny? Já vlastně bych řekl, je to kombinace. Vytvořte bezpečnou zónu a buďte důslední. Buďte důslední, potřebujete tam aspoň jednoho člověka s nějakou minimálně neformální autoritou. Samozřejmě ten člověk s tou neformální a zároveň formální autoritou, nějaký team leader nebo někdo takový, tak je ještě lepší. Ale k té bezpečné zóně musí být někdo s tou důsledností, kdo přijde a pojmenuje tu situaci a řekne, přátelé, takhle ne. Tohle to prostě ne. Jo, jeden z těch příkladů, které, na které se mě ptal, další mi naskočil, bylo to, kdy prostě vlastně my jsme nedodali kvartální cíle a první téma, co se objevilo na retrospektivě, je povolená klika na toaletě a ten toaletní papír, který jsme vyměnili, je drsnější než ten, který byl předtím. Nebavili jsme se o tom úplně dlouho, ale jako pokud člověka po neúspěšném kvartálu první napadne to, že je povolená klika na toaletě, tak si člověk říká, na co se soustředí. Tak může to být ten důvod, proč to nepovedlo, samozřejmě, asi spíš ne, ale chápu, co říkáš. Uh, challenging, otázka zpátky. Stejně jako jsem se ptal, jestli uh, není ten zakopaný pes i v tom, že se člověk bojí s tou věcí přijít, protože neví, tam ta bezpečná zóna je. Uh, Mluvil si o té důslednosti toho jednoho člověka. Nemůže mít on i stejný problém toho strachu, toho, že uh, tak trochu se bojím na to upozornit, hodit do toho ty vidla, ačkoliv vím, že to je správně, protože uh, co kdyby si třeba jako kluci stěžovali pak na mě nebo prostě, víš? Určitě, určitě. A tady uh, tu zkušenost, jako mluvím teď ze své vlastní zkušenosti, ty jsi, to, ty jsi to sám řekl, já posledních šest let vedu ten tým delivery manažerů, což je takový jako scrum master, tomu občas říkáme, uh, lomeno, uh, kombinovaný s projekťákem. A uh, je to tam. Minimálně je to u mě, uh, já za, za tohle se podepíšu, že tady tohle to ve mně rezonovalo možná první tři, čtyři roky, co jsem byl vedoucí. Mm -hmm. A vlastně byl jsem špatný vedoucí. A stalo se to někdy jako reálně to, že jako přišel ten negativní feedback, ať už přímo k tobě z toho týmu, nebo jako stížnost na to, jako že hel, to se nám nelíbí ten tvůj přístup, mm -hmm. anebo jako kolem tebe na nějaký vyšší management jako že ano, Ondra. Stalo ano, se, jo? Ano, ano, Stalo se mi to, stalo se mi jak ta, jak ta přímá konfrontace, že ten můj přístup vlastně není, není dostatečný, že že se lidi necítí. Dokonce se mi dostalo, že mikromanaguju, dostalo se ke mně, že vlastně nevytvářím prostředí nějaké kolaborace. Hmm. A, a právě to byl ten paradox. Hmm. Byl to, a, a pak se mi to samozřejmě stalo to, co ty naznačuješ, že za mnou přišel můj nadřízený, hele, vlastně tvůj podřízený vlastně s tebou kolega není, není vlastně spokojený, víš o tom a má pocit nějakého až bossingu. A to mě, samozřejmě to jsem byl, to, to, mě jako dostalo dost, to si vzpomínám, to bylo pěkný, pěkný léto v úzovkách hmm. a tři měsíce jsem, jako já jsem byl rozložený tak na tom, že tři měsíce jsem jako byl, kdyby za mnou přišel a řekl mi, že ráno vychází měsíc a večer vychází slunko, tak bych řekl, ano, já jsem úplně blbý, já jsem si celý život myslel, že to je naopak, ale máš pravdu, pro mě. Hmm. Jo, takže v tomhle tom stavu jsem byl, ale zpátky k tomu, k, te, k, te, k tomu jádru té otázky. Uh, ono kde já spatřuju tu chybu a říkám jako byl jsem byl jsem špatný, špatný vlastně vedoucí a to vůbec nemluvím o, o slově lídr protože pokud člověk jako nedělá dobře manažera nemůže být ani lídr já tohle odlišu. E, manažer neznamená být automaticky lídrem ale e, k, tomu, k tomu co říkáš ještě e, já jsem právě protože jsem byl měkký v tom smyslu že jsem se straš až extrémně zajímal o to jak ty jsi na to narážel, že ten manažer může mít tu obavu co ty lidi řeknou jak na to budou reagovat v tom tý... Když na něco poukážu, tak já jsem nepoukazoval na ty věci, já jsem je nepojmenovával. A právě proto se mi stalo to, co se mi stalo, že potom vlastně, já to nechci říkat, jako že je to takhle, tam nikdo nikomu nešel po krku. Říkám v té firmě, vlastně jsem rád a vlastně je tam opravdu bezpečné prostředí. Ale když vlastně třeba ten tým necítí, vlastně ten tah od toho manažera necítí vlastně tu, tu jasnou linku a ty zásady, ty principy, které razí v tom, co dělá. Tak potom to vytváří takový ten syndrom to, že cítíte v té vodě tu krev a vlastně kolem se začne jako ty, ty ryby vlastně začnou být v neklidu. A tohle to se mi stalo, že já jsem jako nepojmenoval ty věci dostatečně jasně, nedával jsem dostatečně dobrou kvalitní zpětnou vazbu, nepracoval jsem s těmi lidmi a s tím týmem. A pak se mi to zešlo vracet v tom, že um, vlastně ty lidi jako cítili, že mají tu, tu, tu volnost v tom, hele, jako tak já tady ne, neznám ty mantinely, jo, co je dobře, co je špatně, budu si to interpretovat po svém a absolutně jako bez toho, bez, bez toho rámce šli a začali si jako nárokovat to, protože já jsem sám neměl jasno v tom, jestli jsem tam zodpovědný za to, aby ty lidi byli šťastní, jo, jak se dneska hodně umílá, různý kurzy, jako sebereflexe a tak dále a od čeho je tady manažer, tak vlastně já jsem byl potom přesvědčen o tom, že já jsem zodpovědný za to, že lidi mají být happy a že mají být motivovaní. Hmm. A neuměl jsem si s tím poradit. Jak vlastně poukázat na problém a zároveň je zachovávat motivované a šťastné. Hmm až jsem říkám, po nějakých třech, čtyřech letech došel k tomu, že úlohou manažera není uh, to, aby byl člověk šťastný a začal jsem ty věci pojmenovávat mm -hmm. a opravdu se v tom týmu začalo lépe dýchat. Ti lidi najednou znali ty mantiny, věděli vlastně o co jde, co je dobře, co je špatně, kdy už je to začárou a vlastně i já jsem z toho měl lepší pocit z té své práce a i ty lidi. Takže nějaká transparentnost, otevřenost té věci, hele, uh, reju do vás, chci to takhle změnit, ptám se na to proč, protože prostě z tohoto, ano, toho aby se, přesně tak, jako krásně z toho vystěhl. Uh, napadlo mě, jestli ještě s tou otevřeností asi záleží jako na vkusu daného člověka, sebedůvěře uh, sebe daného člověka, jestli s tou otevřeností nejít jako ještě dál a klidně jako i ty věci přiznat, víš, ve smyslu, uh, ve smyslu, Uh, poukázat na to a říct, hele, tohle to je prostě jako krávovina, měli bychom dělat tohle, protože jako to dává smysl a jako to řeknu hloupě, tak trochu jako mám strach, jakože prostě to nevezmete dobře, nebo prostě, že se na to tváříte prostě kyselé. Mám z toho taky sám jako nejistý pocit, ale vím, že to je správná cesta, co se so to myslíte. Víš, jako že vlastně už předem tak trochu přiznáš tu vlastní jako pochybnost, mm -hmm. což může vlastně dobře zarezonovat s tím týmem. Jo, určitě, určitě. A to, to si jako trefil krásně, <laughs> jako kdyby nějaký tým ještě <laughs> už už vedl teda. Jo. A, protože, a, ale je to o nějaké, nechci říkat senioritě, ale je to o nějakém odžití si, si myslím, vyzerá, na sobě, vyzrálosti vlastně toho manažera, a, protože on to říká Simon Sinek a, ve, ve spoustě svých vlastně jako vstupů, kdy právě říká, buďte otevření do té míry, že vlastně popíšete, jak, jaké obavy máte u toho, ale ale buďte, buďte jasní v tom sdělení, to, co si sám řekl, a, ale k tomu já, minimálně já, a vidím to i třeba u kolegů, kteří to taky připouští. Uh, si člověk k tomu musí jako dojít a musí mít ten prostor a ten čas vlastně jako to pochopit. Protože já jsem třeba byl ze začátku nejistý a dával jsem tu nejistotu najevo, ale ne takovýmhle jasným způsobem, jak to popisuješ. Já jsem třeba řekl, že si nejsem úplně jistý, ale vlastně nebylo to tam, nebylo to, tam to B, vlastně co chci, a zároveň, ale možná to nevíde, ale pojďme to zkusit. Mm -hmm. Nebyla tam vlastně ta jasná odvaha, byl tam spíš. Jenom ten strach a, a vlastně ta nejasnost v tom, jako tak vlastně jako chce to, nechce to, jak zareaguje. A vlastně chápu ty lidi, kteří potom jako mě četli, že si to mohli vykládat různě a nebyli vlastně spokojeni s tím vlastně, co dostávají ode mě za neverbální signály. Hmm. Pojmenovávat věci, být otevřený, transparentní, um je tohle vůbec hrad a mít tu autoritu nějakou jako přirozenou, nebo to by měl být ten člověk. Z toho důvodu se právě chci zeptat, je vůbec tohle všechno jako možný, jako v setupu, kdy, teď si vymyslím, přijde relativně nový člověk nebo z jiného týmu do nějakého, kde je, teď si vymyslím, sedm lidí, převážně seniorních, jsou v té firmě dlouho, mají velkou doménovou znalost a tak podobně. A přijde tam vlastně nový člověk, který ještě nemá tu autoritu, ale vlastně cítí, už se cítí třeba jako vyzrále, v jiném týmu to jako dělal mm -hmm. a teďko jako má ty správné věci jako prosazovat a bude na to, narážit, že tam to autoritu jako nemá nebo že se tam jako necítí tak sebevědomě. Je to vůbec jako ratelný setup? Já si myslím, že to je hratelný setup, i když si vybavuju uh, situace z různých týmů, uh, třeba jako infrastrukturnějších, kde uh, nechci říkat, jako, nechci popisovat nějaký stereotyp jako giga, který sedí jako u nějaké jako Unixové konzole, uh, kde prostě jsou specialisté, ví přesně, co mají dělat, tam přijde nový šéf, mám pár takovýchhle zkušeností a právě, jak to uhrát. A uh, velmi často když už něco fungovalo, tak to bylo právě to, co si už popsal v tom, že hele chlapi, mě tohle to funguje, fungovalo, mám na to tenhle ten názor. A i s tím nejzaritějším specialistou, který se jako o těch věcech moc nechce bavit, protože to už to dělá 20 let a ví, co je nejlepší, tak v momentě, kdy ho vytáhne ten, ma ten, manažer nebo ten, ten nadřízený nový čerstvý do do, na to pole vlastně té diskuze, hele, co si o tom myslíš, o tými myšlence a začne to rozebírat, tak vlastně je tohle určitá šance, jak tohle to jak tohleto vyhrát, nebo jak tohle to uhrát v tom, protože ten ten manažer vlastně může tam prokázat během toho dialogu tu erudici a tu schopnost vlastně ukázat, že rozumím hmm. tomu, vím, co říkáš a získat si vlastně hmm. ten respekt toho člověka. A myslím si, že asi i každý inteligentní člověk je tak nějak jako přirozeně happy z toho, jako že hele jako jako návrhy na řešení, chci se něco sám jako naučit, něco nového se jako dozvědět, samozřejmě prostě jsou to změny, lidi nemají rádi změny. Uh, Napadá mě z toho jedna i otázka, co uh, ten extrémní case, že s tím člověkem nebo s tím lidma prostě jako nehneš, jo? že budou, řeknu to hloupě zabedněný, mm -hmm. uh, ty víš ten, ty víš to, jak se to jako správně má dělat a oni furt si budou jako za svým a budou, budou, i třeba jako víc jako toxický, budou ty myšlenky jako zabíjet, ačkoliv ostatní by, ostatní by jako proto byli rada manažerům, neserte se s tím. Protože opravdu jako to, co a zpívá to pěkně v jedné písničce rozhodnutí skupina Corbin Dallas, je lepší špatné rozhodnutí než žádné. Vlastně jako mít tam toho člověka, zkoušet, samozřejmě, jsou praktiky 3R, retrain, relocate, remove a tak dále, můžeme jako se najít jako spoustu různých postupů a bez practices, ale pokud jste to prostě zkusili, víte, že to prostě rozhodně jako stanovte si nějaký deadline. Řekněte si prostě tohle to má smysl řešit do tehdy a do tehdy. A do tehdy a do tehdy by určitě třeba neměly být za mě dva roky, rok. Ale prostě max pár měsíců a v momentě, když si řeknete prostě a tak, teď už zazvonil budíček, prostě končíme. A i když to pro vás znamená, že třeba nemáte jistotu replacementu, i když to pro vás znamená, že, že vlastně se vám bude blbě hledat a že dočasně ten tým to, pardon, odcere tak radši do toho běžte, protože mám týmy, mám, měl jsem tým, kde jsem prostě do toho vletěl možná, možná, trošičku ostřeji ze začátku, kde byl člověk, který tam byl 12 let, byl toxický jako hovadu. A ten manažer nad tím mával rukou a to nejhorší, co se mohlo stát, že vlastně jako celý ten tým věděl, že když ten toxický člověk si dupne, tak bude po jeho a ten manažer byl papírovej, jak nic jiného. A neměl absolutně žádnou autoritu a pardon, ale ten toxický člověk si s tím vytíral, prdel s celým tím týmem. A každý, když jsem tam přišel, mi říká, Ondro, nerypej do toho, nech to být, my víme, že je takový, že nám to tady kazí, že to je prostě jako s ním nehratelný, že to je blbý, ale my radši budeme trpět všichni. Celý pětičlenný tým se prostě jako shodl, že radši bude trpět a ten manažer prostě koukal radši jinam. A když jsme toho člověka vyřešili, tak byl spokojený člověk, byl spokojený tým a dneska ten manažer se díky tomu vlastně posunul a vlastně je ještě o stupinek výš té hierarchii a vlastně má takovou zkušenost, že ví, že tohle to už životě nemůže dopustit. To jsme pěkně odvinuli ten příběh do jiného fakapu toxických lidí v týmu a co s nima. Když to vrátím zase o pár příček nahoru zpátky na začátek a šli bychom k těm řešením slash doporučením pro asi možná obě dvě skupiny lidí, ať už pro projekt jaký delivery manažery, zkrátka tu management vrstvu, ale i pro ty řadový lidi v týmu. Co bys jim doporučil v těle těch situacích, kdy tam vidí tu neefektivitu, ten, ten, ten alibismus, to vlastně hledání příčin, jako, nebo pseudopříčin a nejsou, nejsou pravý. Co bys jim doporučil? zkuste to, jako záleží samozřejmě na tom setupu toho týmu. Jo, dneska hodně moderní, ta agilita, samorganizované týmy. V momentě, kdy opravdu máte nějakou skupinku, máte tam vytvořený blok vlastně časový, kdy si o těch věcech můžete povídat. Někdo to může říká retrospektiva, někdo to dělá jinak, ale je tam prostě nějaký blok, kdy máte sami pro sebe, tak tam fakt se nebát otevřít to téma, pojmenovat ty lidi, za který zatím vidíte. Co se mi jako většinou osvědčilo, byl právě tenhle ten postup, co bylo kontraproduktivní, bylo právě taková ta bohužel přirozenost lidská, povídat si o tom na těch chodbách, zatěžovat vlastně ten, tím, ty Scrum Mastery a potom vlastně i toho manažera, kdy vlastně oni ne, ti lidé vlastně v tom týmu vidí problém, ale nejsou schopni pojmenovat. Mm, Takže může. otevřete to. V případě, že nemáte ten, ten luxus vlastně těch retrospektiv nebo něčeho jiného, normálně konfrontujte toho kolegu. Dobře, nechci, nechci vlastně jako jít za nadřízeným, nechci to jako hrotit, ale v tenhle ten moment prostě vezměte tu odvahu do, tě, do té hrsti, běžte za tím kolegou a řekněte mi, hele, serš mi z toho, z toho důvodu. Prostě tohle to se mi fakt nelíbí, protože víte co, ono je to o tom, že když vy tohleto akceptujete, tak je, to, tak je to vlastně nastavení té normy, a vlastně říkáte, že je to v pořádku. A jak je to fair vůči těm lidem, kteří šlapou, kteří vlastně dodávají, kteří jako jsou postiví a vlastně tomu, tomu týmu dávají to, co je potřeba. A pak je tam jeden outlier nebo více, a nebo je tam opravdu nějaká situace, která je nepěkná a lidi jako kolem toho, kolem toho jenom krouží. Potom je to chyba a zodpovědnost nás všech. Že, a je to, je to vlastně o tom, že my sami si to způsobujeme nedostatkem odvahy. Mně ještě napadlo, jak jsi říkal, retrospektiva, tam to pojmenovat, tam si to říct jako na placáka, že tam potom může být i to B, a to je to, hele, dobrý, vody z toho, aby pěkně jako nějaký šuškandy, typu ježíš, to bylo prostě ostrý tohle a ten Ondra tamhle to, a ty to jako se nějak jako dozvíš nebo uslyšíš. Je to znovu ten okamžik, kdy je potřeba znovu tu zachytit a nenechat uniknout jako ani jednu takovouhle věc a přijít za něma říct, hele, prostě, prostě takhle řešíte a konfrontovat je i s těma postreakcemi. Uh, zase můj názor, uh, nejsme ve školce, jo, a někdy mi přijde, že právě tohleto už jako přechází do té školky, okay. já, bych, já bych na tohleto, já bych už na tohleto nereagoval. Mm -hmm. Myslím si, že i ten manažer musí něco jako unést a uh, já už jsem dneska ve stavu, kdy si uvědomu, nemůžu být s každým kamarád, uh, každý můj kolega, třeba i podřízený, vlastně nemůžeme být nejlepší přátelé. A když si mám vybrat mezi tím dělat tu práci dobře, a Opravdu dělat, dělat, žít to jako, pardon, ty to bude znít jako strašný kliše, ale, ale, ale vlastně jako dělat to, čemu věřím, a, ž, a, a mluvit pravdu a žít to v té pravdě, tu, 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 tu každodennost. Tak prostě některé věci nad něm mám vnou rukou, vím, že prostě jako každému si nezdavděčím, prostě lidi si můžou o mě nebo o kolegovi myslet cokoliv, ale pokud to není ten problém samotný, tak to prostě jako třeba přejdu a nechám to být. Prostě nech, nechytám každého za slovíčko a neopečovávám. Právě to je ten well-being. to je to, co jsem si já odnesl za, to, za tu praxi. Prostě já tam nejsem zodpovědný o to, aby ty lidi byli happy. Každý sám je zodpovědný za své štěstí. To si hezky zakončil. Já přemýšlím, jestli k tomu ještě chceš něco dodat, protože my přišli jsme to vlastně přemýšleli takovým způsobem, k těm lidem, k té jejich podstatě, k té jejich jako komunikaci, protože si myslím, že to je to klíčový vlastně, v čem je ten jako problém, jako nebejt slepý, vidět ten pravý důvod, přiznat si ho, odevřít ho na placáka. Je něco, čím bys to zakončil? No, asi ne. OK. Ondro, díky moc za tuhle tvojí i tvoji vlastní sebereflexy, protože ta v tom je samozřejmě cítit, nechť si z tvý zkušenosti vezme co nejvíc lidí a týmu po naučení, nebojí se ty věci otevírat. Konec konců je to jenom práce, tečka. Je to tak. A ať se ti daří a měj se skvěle, ahoj. Děkuji, ahoj. To je z mojej strany dneska všechno, já vám děkuji za poslech, za sdílení a odběr podcastu a naslyšenou příště.